Tak dobrý den vám všem. Já jsem si tady pro vás připravil takovou prezentaci, kde bych chtěl ukázat, čím vším se člověk může ve webhostingové firmě projít, když chce implementovat DNS systém. Ta prezentace je rozdělena do několik jakoby věků, kde se budu snažit popsat různé konfigurace a různé stavy nebo stavy prostě v prostoru a čase, kam jsme se dostali a kam budeme směřovat hlavně. Takže první věk, to byl mimochodem věk, kdy jsem se já dostal do firmy, tenkrát se to ještě jmenovalo Pes Consulting, tak byl věk v roce 2000 až 2001 a naše DNS systémy běžely na Microsoftím DNS. Bylo to docela zajímavé, protože ta zpráva ta byla příšerná teda. Bylo to o tom, že jsme se museli připojit přes nějaký VNCčko, přes hodně pomalou linku na ISDN tenkrát, museli jsme se připojit na Sebr do Prahy a každou doménu, kterou jsme měli registrovat na naše DNS servery, jsme tam museli ručně naťukat přes jejich management konzoli, kterou to DNS má. Když třeba ta linka spadla, tak se stalo to, že jsme to prostě zabalili a pokračovali jsme až za několik hodin, nebo až třeba i druhý den prostě. Ale nebylo toho moc zase těch domén z začátku, takže jsme jako vyčkávali jsme a byli jsme taky jako docela v pohodě. Otázka automatizace, no tak tady v tom případě asi žádná, ani jsme se o to nepokoušeli, protože nikdo s tím neměl zkušenosti, jestli tam něco lze automatizovat nebo nelze, takže jsme se do toho vůbec nepouštěli. Pak přišel věk, který už je v rozmezí roku 2001 a 2007, což je docela dost, a tam už jsme se jako posouvali trošku dál, protože přišla doba, kdy začalo jako být více těch domén k registraci, více rozšířená nabídka služeb a my jsme potřebovali nějak něco automatizovat, potřebovali jsme, aby ten DNS systém byl jako stabilní, aby jsme dokázali reagovat rychle a hlavně ty domény, aby byly rychle zaregistrované a funkční na tom DNS. Takže jsme se rozhodli za prvý, že přejdeme na nějaký jiný operační systém, takže na Linux a že použijeme to, co bylo v té době nějak dostupné, o čem se hodně mluvilo, a to byl právě ten Bint. Ani nevím, jaká už to byla verze, proto jsou tam ty X-ka, ale myslím, že to byla nějaká 8 něco. Tenhle ten systém už nám teda dovolil nějakou tu automatizaci a my jsme se rozhodli, že půjdeme tou cestou, kdy si frontend napíšeme v PHPčku a backend, světe divce, to bylo teda v C-čku. No. Myslím, že jsme s tím tenkrát neměli moc zkušenosti, ale protože ty počítače, na kterých jsme to provozovali, byly docela pomalý, tak jsme si řekli, tak když použijeme to C-čko, tak ono se to urychlí a bude to fungovat jako dobře. No, byla to trošku cesta do pekel, protože ta údržba toho kódu, to nebylo nic jednoduchého. My jsme se to vlastně učili za běhu toho času udržovat ten C-čkový kód, opravovat to. A hlavně jsme si museli napsat nějaký vlastní parazery, protože, jak to znáte, tak ten formát tohoto systému, to jsou samý složení závorky a středníky. A vyznat se v tom bylo taky docela složitý, co se týče z pohledu toho, té automatizace, teda aspoň pro mě. Dále bylo potřeba ještě se nějak zpřátelit s tím formátem toho zónového souboru, který je teda takovej, určitě to znáte, jsou tam ty tabulátory, mezery, je to hezky čitelný pro lidi, pro stroj možná v nějakých parzerech taky, ale v případě, že do toho člověk bude šahat ručně, tak už tam nastávají nějaké možnosti chyb a ta údržba už byla potom složitější. Ty naše servery, i když běžely na tom Bindu a na Linuxu, tak stále to bylo pomalé, protože načtení všech těch zón najednou do paměti při studeném startu toho systému trvalo dlouho, ale ono to možná bylo ovlivněno i tím, že ten hardware v té době nebyl tak výkonný, který jsme používali, takže jsme se snažili právě to urychlit třeba tím C-čkem nebo nějakýma jednoduchýma automatizacemi, aby do toho člověk nemusel, aby to nemusel tak restartovat a šát do toho zbytečně moc. V této době už jsme teda zavedli i nabídku pro zákazníky tak, že jsme provozovali ten master slave model i pro ně, to znamená, mohli jsme být pro něj master server anebo slave. Všecko to fungovalo na tom klasickém transferu zónových dat mezi servery. Pak přišel věk třetí, něco mezi 2007 a 2008, a tady už to začíná být trošku zajímavější, protože
jak jsem říkal, to období s tím bindem bylo sice pěkný, už to bylo zautomatizovaný trošku, ale byly tam furt nějaký ty ruční zásahy, kde člověk, když udělal tu chybu, tak to přestalo fungovat, nebo tam byly nějaký prodlevy, kdy ty domény, než se načetly, tak to trvalo a trvalo. Takže my jsme začali hledat něco, co by jako bylo, co by se dalo pořádně zautomatizovat, člověk by do toho nemusel tolik zasahovat a hlavně by to běželo rychle i na nějakým slabším hardwareu. Takže my jsme se rozhodli pro Tiny Dinosaur od DJ Bernsteina. Myslím si, že v té době to byl docela dobrý krok, protože za prvý získali jsme velice odlehčený Dinosaur systém, který má jasnou vizi, nebo měl jasnou vizi v tom, že všechny ty části toho systému jsou rozdělené na jednotlivý malinkatý programky, které dělají svoji jasnou věc. Když se podíváte obecně do softwaru od Bernsteina, tak zjistíte, že všechny jeho softwary, ať je to Qmail, Daemon Tools nebo podobné nástroje, vlastně vychází ze stejného nápadu, kde opravdu je lepší udělat malinkatý programy, který komunikuje určitým způsobem s tím ostatním a je stabilní. Ale jak už to bývá, ten programek samozřejmě je napsaný jednou, je prohlášený za stabilní a už se do něj nikdy nešáhne. Aspoň z pohledu pana Bernsteina. Takže my jsme to postavili na tomhle systému a chtěli jsme, aby ten systém byl jednoduchý, byl lehce spravovatelný a byl odolný proti chybám, protože v té době myslím, že byly nějaké chyby právě s tím bindem, furt se tam něco muselo aktualizovat, aby se opravovaly ty zdroje toho systému jako takového. Takže použili jsme teda tohleto DNS a měli jsme docela štěstí na dva šikovný programátory. Jeden programátor nám napsal vlastně takovou abstraktní vrstvu nad tím Tiny Dinosaur systémem, bylo to vlastně takový API. A protože od těch let, od toho věku předchozího, 2007, to nebylo jenom o to automatizovat vlastně zprávu Dinosaur, ale samozřejmě automatizovali jsme i další věci, jako jsou evidence zákazníků, jako jsou fakturační systémy a podobné věci. A potřebovali jsme to všechno spojit dohromady, tak právě proto vzniklo i nějaký API pro DNS, který je jako vrstva nad tím samotným systémem. To nám právě umožnilo to, že jsme mohli pak propojit všechny ty systémy dohromady a ve výsledku už nikdo nemusel ručně editovat žádný konfigurační soubor, ručně editovat nějaký zónový soubory, pouštět nějaký RNDC reload nebo reload zóny a podobné věci, aby se načetla nová doména. Tiny DNS, když byste se podívali na, nevím, jak je to teda s podporou třeba v bindu nějakých záznamů, ale určitě to obnáší třeba dopsat kus kódu do toho, aby podporoval určitý typ záznamu. V Tiny DNS to bylo jednodušší, tam vlastně existuje takzvaný generický záznam, kde jenom přidáte číslo toho typu, tak jak je definován v RFC, a data jsou potom zakódovaná data pro wire formát, takže cokoliv se tam objeví, tak je vlastně i hned dostupné jako ten správný záznam pro DNS. Ještě se vrátím k tomu API. To API vlastně nedělá jenom to, že vytváří ten most mezi těmi našimi evidenčními systémy a mezi tím DNS, ale zároveň funguje jako sestavovač toho zónového souboru pro to Tiny DNS. Ještě bych to chtěl vysvětlit, jak funguje to Tiny DNS. Tiny DNS funguje tak, že má vlastně jeden velký soubor, ve kterém je úplně všecko. Jsou tam záznamy všech zón a vlastně tím, že jsou tam záznamy zón, tak je tam i ta zóna samotná, každá. To znamená, že v případě, že chcete vytvořit novou zónu, musíte vytvořit kompletně celý zónový soubor, nebo ten datový soubor. A i když chcete změnit jednoduchý záznam v jednom záznamu u nějaké zóny, tak musíte zase ve výsledku sestavit zase celý ten datový záznam, celý ten datový soubor a nechat to synchronizovat na ty všechny servery, které používáte jako DNS servery, tak, aby byly ty zóny viditelné. V tomhle věku 2007 až 2008 to ještě bylo dobrý, protože ty datové záznamy nebyly tak velký. Jenže co se stalo potom?
bylo to, že přišel DNS, k tomu se dostanu potom. Takže, tady se vrátím k tomhle snímku, kde jak provozovat to TinyDNS. TinyDNS provoz vypadá tak, že pokud chcete něco přidat, musíte pečovat. Musíte pečovat C kód, není to jednoduché. Vyznat se v tom, jaký použít ten patch, taky není jednoduché. Existují sice stránky na internetu, existují nadšená fóra nebo fóra nadšenců, kteří dokázali napsat třeba patch pro IPv6. Taky jsme ho tam museli docpat postupně, protože to bylo potřeba. Potřebovali jsme tam dát jiné úpravy, aby jsme třeba měli aby jsme negenerovali generický záznam třeba pro TXT záznam nebo pro něco jiného, tak jsme tam museli dát zase další patch, aby ten zónový soubor dokázal rozeznat tyhle ty typy záznamů. Takže chcete-li upgradeovat jiný den, budete muset se připravit na patchování a furt testování a testování. V TinyDNS existuje master slave model, to znamená, změníte něco, ale žádný notify nečekejte od toho, že vám to pošle na slave server. V tomhle případě to funguje tak, jak jsem říkal, sestavíte celý datový soubor všech zón a nějakým způsobem ho musíte dostat na ty další servery. Takže u nás jsme to udělali tak, že jsme použili bzip, zabalili jsme ten, protože on je to textový soubor. Ten textový soubor jsme co nejvíce stlačili, pak jsme ho synchronizovali na ty slave servery, tam se zase rozbalí a tam se pomocí programu, zase je to ten jeden malý programek z toho TinyDNS, který vám ten datový textový soubor převede do toho datového formátu pro ten TinyDNS. Tohle krásně funguje, není s tím problém, ten přenos po té síti, pokud je to malý, tak je to rychlý, rozbalíte to, zabalíte to, není s tím problém. Na co si musíte dát ale pozor, je, že musíte ty DNS záznamy nebo ty záznamy těch zón vytvořit naprosto správně, protože samozřejmě autor DNS nepředpokládá, že administrator bude takový jelito, že tam udělá nějakou chybu. Takže opravdu si musíte dát pozor na to, že to, co tam bude v tom datovém souboru, to ten tým DNS zpracuje a buď vrátí nějakou chybu, jakoby už tomu klientovi, který se dotazuje na DNS, anebo třeba v tom případě nevrátí nic a někde se tam začne točit dokola. Tím, že, jak jsem říkal, že jakákoliv změna způsobuje to, že musíte synchronizovat ten soubor, tak tam probíhá neustálá synchronizace dat. Takže v případě, že my jsme třeba změnili, nebo zákazník si změnil u nás nějaký jednoduchý záznam, tak my jsme prostě po nějaký časový úsek jsme slili všechny změny v těch zónách do jednoho souboru a poslali jsme to na ten server. Měli jsme docela pěkně vytvořený takový prostředí, kde máme jeden jakoby takzvaný, my tomu říkáme master server, ale nebudeme si to plíst trošku s tím masterem, co je myšleno právě v tom DNS, kde ten master server obsluhuje databázy, obsluhuje to API a zároveň dělá jakoby interface pro ty slave servery, který si potom stahují na nějaký dotaz, jestli se něco změnilo, tak si stahují ten datový soubor. Ve věku 2008 nebo v roce 2008 nám přibyl třetí DNS server, protože tenkrát vlastně přišla jakoby do naší firmy, nebo byli jsme zakoupeni italskou společností Aruba, takže jsme dostali k dispozici v datacentru v Itálii prostor a vytvořili jsme si třetí DNS server, který mám teďka v Itálii. Takže za to obyčejného provozu, málo domén nebo prostě jednoduchý záznamy, je to všechno v pořádku, všechno může fungovat. I přes nějaký úpravy můžete dělat vlastně i master i slave model pro ostatní zákazníky, jak jsem říkal předtím, když jsme pro provoz toho Binda nasadili tu možnost, že ten zákazník může mít ten master nebo slave u nás, tak jsme tam udělali nějaký úpravy, tak aby, když něco změní, aby jsme poslali notify na ty příslušní servery, aby si stáhli přes transfer tu zónu od nás. Tak a v roce 2008 mám ten dojem, přišel DNSSEC, nebo jsme ho aspoň nějak zavedli my do těch zón a teď už nastal teda opravdu trošku větší problém, protože tím DNSSECem nám to nějak nakynulo, ty datové záznamy. Takže co jsme museli udělat? Za prvý, museli jsme udělat to, že jsme museli ten TinyDNS připravit na to, aby dokázal podporovat DNSSEC jako takový. Takže měli jsme teda štěstí zase na druhého našeho programátora, který dokázal se vyznat v tom C kódu a vlastně naimplementoval DNSSEC do
čistého týmu DNS. Já si myslím, že jsme asi v té době byli první na světě možná, kteří to dali dohromady, ale nikdy jsme to nevydali, takže to byla naše jakoby taková tajná věc, kdy jsme opravdu provozovali, někdo říkal tenkrát obskurní systém týny DNS a zároveň s DNS sekem. Samozřejmě nic není dokonalé a staly se tam i nějaké problémy. Musím přiznat, že i některé problémy řešíme dosud, jako je třeba nějaký problém s wildcard záznamy a s funkcí ostatních záznamů. Takže tohle tam, jakoby nám tam trošku visí jako takový problém, jinak myslím si, že ve výsledku to funguje docela pěkně. Co tedy přišlo? Přišel DNSSEC, zase jsme pečovali, ale teď přišel ten větší problém a to byla ta neustálá synchronizace velkých dat, kdy opravdu s tím DNSSECem nakynuli prostě ty záznamy i v tom obyčejném týny DNS formátu a začali jsme se potýkat s problémy, kdy jsme museli přenášet přes síť půl gigabajtový soubory, následně upravovat, zase je tam implementovat do toho příslušného serveru a vlastně jsou to taky jako problémy, no, prostě je to, začíná to být pomalý a už to asi má své limity. Ve výsledku ten týny DNS nemá takové nároky na hardware, protože on všecko je tam o tom jednom souboru, který je namapován do paměti. Už je problém v tom, že ten týny DNS umí běžet jenom na jednom jádře procesoru, takže i když tam máme třeba quad-cory nebo nějaký osmijaderný procesory, tak ve výsledku máme smůlu, protože ten proces týny DNS poběží pouze na jednom procesoru a musíme akorát se starat o to, aby jsme přiřadili vlastně ten proces vždy na ten samý procesor, aby tam nemigroval mezi jádry. Další problém toho týny DNS je to, že on nemá nějaké omezení nebo, jak se teďka zavádí, resource rate limit, nemá nějaký vnitřní kontroly na to, aby dokázal sám odolávat nějakým útokům, takže my to tam řešíme třeba nějakým firewallem, který nám umožňuje filtrovat určitý typy dotazů a případně nějak omezovat nebo je rovnou zahodit. Tak a teď přichází věk pátý a já myslím, že to bude asi dobrý, protože my jsme se rozhodli, že přejdeme s naším DNS systémem na KNOT DNS. Jak už jsem řekl, máme tam teda ty problémy s tou synchronizací té databáze a proč jsme se rozhodli přejít na toho KNOTa, protože je to CZNIC. My si myslíme, že to bude stabilní a dobrý vývoj tady v českém prostředí. Je tam to, co potřebujeme, tak to je přiloženo vlastně v ceně. Ty baterie jsou přiloženy v ceně, to, co my tam potřebujeme z toho mít, z toho DNS systému. A hlavní důvodem taky je to, že my se chystáme ve Forbesi podepsat další větší množství domén pomocí DNSSEC a myslím si, že už bychom se dostali do větších problémů s tím naším DNS systémem, takže hledáme něco opravdu stabilního, co nám umožní provozovat ještě více a mnohem lépe teda ten náš DNS systém. Ten KNOT, my ho teď prochází u nás ta implementace na toho KNOTa a my jsme se tam zase zaměřili na to, aby jsme co nejvíce využili tu současnou infrastrukturu. Takže my se tam ponecháme ten model toho API, zase budeme sestavovat nějaký datový soubor, zase budeme generovat nějaké datové soubory zón pro konkrétní domény. Ale tady samozřejmě už se zase využije ten model master slave, kde jeden server bude fungovat jako master a všechny ostatní systémy nebo servery budou slave pro to a potom jednoduchými příkazy nebo tím vlastním chováním toho KNOTa, kdy změna v zóně a její jako aplikace té změny se provede to, že se synchronizuje jenom ta určitá zóna na ten slave server. Ten KNOT je pro nás vlastně plně přizpůsobitelný, protože my si z toho můžeme jakoby vybrat to, co potřebujeme. My třeba v tomto případě nevyužijeme třeba CASP databázy, protože máme vlastní implementaci správy DNSSEC klíčů a my vlastně z toho využijeme pouze jakoby to jádro toho systému. Musíme si teda připravit to
nějaký systém, jak se synchronizovat ten konfigurační soubor, který bude potom obsahovat všechny ty datové, všechny ty zóny, a pak už je to všechno na tom, jak si se budou povídat mezi sebou. V našich testech, které teďka provádíme, kde máme asi 750 tisíc různých domén, DNSSek nebo bez něj, tak nám teda trošku vychází to, že ten Knot má větší nároky na hardware oproti tomu týdnu DNS. No tak je to taky jako zřejmý, protože to týdnu DNS jak nedělá vlastně od základu žádný master slave modely, nedělá žádný transfery domén mezi sebou a nic, tak vlastně nepotřebuje téměř žádné vysoké nároky na hardware. Všecko, ten datový soubor tam leží v RAM disku, je tam namapovaný přímo ještě do té paměti, takže není to mnoho. Oproti tomu ten Knot teda v té testovací sadě nám vychází, že spotřebovává asi tak 8 GB paměti oproti Tine, který spotřebovává v celku asi tak 3 GB s tím namapovaným souborem. Ale v dnešní době asi s tím nebude problém, tak trošku posílíme ten hardware. Důležitá pro nás teďka bude ta stabilita a to, že prostě budeme mít systém, který se vyvíjí a který je podle mě správným krokem dopředu. Tak, ještě bych se tady podělal. Ještě bych něco řekl k tomu, jak jsme v těch testech teďka pokročili. My jsme se původně mysleli, že bychom použili tu možnost, která tam je v tom Knotu, a to je ta konfigurační databáze, kde vlastně při prvním startu serveru nebo toho systému naimportujete základní konfiguraci do systému a pak pomocí Knotce programu ovládáte vlastně tu konfigurační databázi, že přidáváte zónu, ubíráte zónu, provádíte nějaké změny v tom. Ale my jsme zjistili, že při tom našem testovacím balíku dochází k tomu, že se jakoby zpomaluje odezva od toho systému k tomu klientovi, k tomu Knotce, tak aby jsme to dokázali jakoby implementovat do té automatizace. Ve výsledku se to tam stýká na jednom bodě, a to je, že v paměti se vytváří, myslím, že kopie té konfigurace, a tím pádem on musí ten Knot projít všechny ty změny a jakoby reloadnout nakonec celou tu konfiguraci v paměti. Když jsme se na to dívali blíže, tak jsme zjistili, že ve výsledku je to stejný, jako kdyby jsme synchronizovali ten textový soubor, tu konfiguraci, a provedli jenom server reload. Takže my to budeme implementovat tak, že si vytvoříme nějaký plán, kde přesně řekneme, kdy budeme třeba přidávat nové domény nebo mazat domény z DNS, a pak provedeme reload jakoby toho serveru, který už v výsledku může teda třeba jenom v této testovací sadě asi do 2 minut, takže to není zas tak hrozný. Ostatní zajistí už právě zase ten transfer těch domén mezi master slave servery. A jako za mě jednou takovou dobrou věc je, že ta konfigurace už teďka je v YAML formátu, což nejsou pro mě žádné středníky a složení závorky, takže to se mi líbí na tom, no, to jako poslední věc. Tak já vám děkuju za pozornost, doufám, že jste si od toho něco odnesli, a držte nám palce, aby se nám to povedlo, aby jsme to prostě dokázali tam správně naimplementovat. Tak díky za prezentaci. Dotazy na pana Leskova z internet.cz ke Knotovi, k implementaci Knota. Bych se chtěl zeptat, proč jste pro tu synchronizaci souboru nepoužili standardní rsync? Má kompresi, přenese jenom rozdíly? Já jenom, promiňte, ještě, když tak můžete se nám představit vždycky, když se budete ptát. Děkuju. Hans Ginzel. My jsme to tam udělali, myslíte, je to týdny den, že jo? Tak udělali jsme to tam, protože jsme se jako chtěli na každé straně zjistit, jestli se to přeneslo v pořádku. To znamená, vytváříme na straně toho master serveru ten soubor, kontrolní součet, a slave server si potom po nějakou dobu šáhne pro ten soubor a porovná kontrolní součet, jestli se všechno přeneslo správně. Jako možná, že by ten rsync asi taky šlo nějak udělat takhle, ale v té době jsme to prostě udělali takhle a od té doby to funguje, nešáhli jsme na to, takže to je asi tak. Dobrý den, Stanislav Petr. Já jsem chtěl jenom jednu věc ještě říct, co týká toho Knotu. Já teďka u jednoho zákazníka řeším Knota s obrovským množstvím zón.
A musím říct, že teďka teda v té poslední verzi 2.2.1 se to komitování opravdu výrazně zlepšilo a jak jste říkal, že, prostě, že to chvíli to trvá, zhoršuje to odezvu, v poslední verzi už je to prakticky nepozorovatelný. Jo. To je vlastně verze, ta 2.2.1 vyšla, myslím, že asi minulý týden někdy. Jo. A druhá věc ještě, jste říkal, že se řešíte, jak budete synchronizovat ten konfigurační soubor se znamem zón, tak je tady poměrně novej IATF draft z konce minulého roku, což je zón katalog. A pokud jsem tak třeba, jsem koukal v bindu, v 9.11. momentu ve vývojovém stromu už je naimplementovaný a předpokládám, že CZNIC taky asi to doknuta zaimplementuje, protože je to zajímavá funkcionalita, která umožňuje právě pak automatické provisionování slaveů a přidávání zón. Tak, děkuju. Co se týče toho knota, tak samozřejmě se pokoušíme teďka používat tu nejnovější verzi, co je, aby jsme si to testovali. A tu synchronizaci, zase my si to rozhodíme do takových kroků, kde prostě zase použijeme to, co máme, pokusíme se zatím použít, to se jako nejjednodušší a možná, že přibydou další věky, kde postupně toho knota vyladíme, nebo to chování si s tomu vyladíme tak, aby jsme použili třeba to, co říkáte vy, nějaký tyhle procesy k tomu. Tak já vám děkuju za pozornost.